And I'll say all I got to give. You say you love me too. I'm
Teachers need them.
v orchestru. Ode mě vlevo, vlevo a zpravo. Pasová kytara, Lasta Šafaří. Trošku houkáme tady, ale. Klidně někde. Ode mě vlevo, pro vás uprostřed, muž s tím nejkrásnějším výhledem na krásné tanečnice a zerečky našich zpěvaček, bicí Honza Lírer. No a pak to, co nás vlastně zdobí, jsou to naše zpěvačky. Dneska tady je malá změna, ale myslím, že je příjemná. Ode mě vlevo, pro vás vpravo, Jana Svobodová. Zřejmě v této chvíli rodí, ale to se stává i v těch rodinách. Ode mě vlevo, pro vás, uprostřed, zpěv Lucka Eisenreichová. A pak tady máme našeho úžasného kapelníka, kytaristu, vokalistu Pepu Zámečníka. A to všechno kapela The Golden Sixties z Hradce Králové a přilehlých vesniček. Golden Sixty, Hradec Králové a přilehlé obce.